Vítejte u dalšího videa. Dneska jsem chtěl udělat něco podobného jako naposledy a našel jsem případ, který je tomu vlastně docela podobný, ale je tam docela zásadní rozdíl a to ten, že pachatel tohohle činu je zvíře a ne člověk. Dalo by se to brát, že to ani není kriminální případ, ale nějaký viník tam určitě je, to se dozvíte asi během vyprávění až. To, co se tam odehraje, je dost podobný tomu, co v minulém videu. Tak je to podobný v tom, že se to odehrál v Americe. Asi to nebudu zdržovat a pustíme se do příběhu šimpanze Travise. Jak se z mazlíčka stal zabiják? Představ si, že máš doma šimpanze, kterého vychováváš jako svoje dítě. Vozíš ho v autě, dáváš mu pivo, oblékáš ho a slavíš s ním narozeniny, Vánoce. Zní to jako bláznivý americký sen, že? Přesně takhle žila Sandra Heroldová se svým šimpanzem Travisem v Connecticutu. Travis byl 14 let její syn. Syn v uvozovkách. Je to dost podobný takovému tomu, když se starý ženský chtějí kompenzovat to, že neměli děti tím, že mají doma 10 koček. Až na to, že tohle byl šimpanz, což je trošku divnější. Divím se, že na to v Americe nejsou žádné regulace, ale prej tam jde koupit i tygr, prej jednodušeji než pes jsem slyšel, nebo že ta administrativa kolem toho je jednodušší než koupit psa. Jednoho únorového dne roku 2009 se všechno změnilo v absolutní peklo. Dneska vám povím příběh šimpanze Travise, jeden z nejděsivějších zvířecích útoků v moderní historii. Stejně jako vždycky u tohle případu probereme minulost pachatele, minulost oběti, následky a co se ten den přesně stalo. Takže začneme s Travisem. Jak žil Travis? Travis se narodil v roce 1995. Sandra a její manžel Jerome ho koupili jako malé mládě. Sandra nemohla mít děti, takže Travis se stal středem jejího světa. Žil doslova jako člověk. Spal v posteli, koukal na televizi, jezdil s Sandrou v autě, uměl otáčet kohoutky, používat klíče a dokonce řídit auto po jejich pozemku. Jedl stejky, pil víno a pivo, kouřil cigarety občas a chodil oblečený. Jo, kdo by řekl, že je tohleto recept na katastrofu, dávat alkohol divokýmu zvířeti, nechat ho řídit auto. Byl místní celebrita. Lidé ho zastavovali na ulici a fotili se s ním. V roce 2003 dokonce točil reklamu pro Old Navy. Všichni říkali, jak je Travis úžasný a jak je Sandra skvělá máma. Jenže už tehdy odborníci varovali, šimpanz není pes. Jak roste, stává se silnějším, agresivnějším a jeho chování je stále těžší ovládat. 10. února roku 2009. Travis byl celý den divný a neklidný. Sandra mu dala Xanax rozpuštěný v čaji, aby ho uklidnila. Pak zavolala své kamarádce Charle Nash, jestli by nemohla přijet. Charla přijela odpoledne. Co se přesně stalo v prvních minutách, nevíme 100%. Ale Travis najednou zaútočil. Začal Charles mlátit, kousat a trhat. Sandra se ho snažila zastavit nožem a lopatou, ale Travis byl obrovsky silný. Útok trval přes 10 minut. Roztrhal Charle obličej, nos, oči, rty a část lebky. Utrhl jí ruce. Bylo to brutální. Sandra v panice volala 911 a křičela. He's killing my friend! Když přijel policista, Travis zaútočil i na něj. Policista ho musel několikrát střelit. Travis se odvlekl zpátky do domu a tam zemřel. Tady ta událost skončila, ale samozřejmě to mělo pokračování. Charla Nash bojovala o život. Ztratila obě oči, nos, rty a velkou část obličeje. Podstoupila desítky operací. V roce 2011 jí udělali průlomovou úplnou transplantaci obličeje. Jednu z prvních na světě. Operace trvala přes 20 hodin. Dneska je slepá, s transplantovaným obličejem a poškozenýma rukama. Bere silné léky, aby tělo obličej neodmítlo. Přesto se snaží žít dál a říká, že nechce, aby jí lidé litovali. Sandra byla zlomená, manžel jí zemřel v roce 2010 a ona sama v roce 2014. Do konce života tvrdila, že Travis se milovala jako vlastní dítě. Pitva ukázala, že Travis měl v krvi hodně Xanaxu a pravděpodobně i Lymeovu chorobu, která mohla ovlivnit jeho chování. Tohleto perfektně ukazuje, že divoký zvíře bude vždycky divoký bez ohledu na to, že se k němu chováte jako k člověku a dávat mu Xanax, alkohol a dávat mu moc velký prostor nebo moc nikdy nebude dobrý nápad. Ale jestli můžeme z případu šimpanze Travise vzít aspoň něco pozitivního,
tak se změnily zákony v mnoha státech. Lidé si konečně začali uvědomovat, že divoká zvířata nepatří do domácností, i když vypadají roztomilé a chovají se jako děti. Šimpanzi mají sílu několikanásobně větší než člověk a v dospělosti se jejich přirozené instinkty nedají úplně potlačit. Tragédie ukázala, jak nebezpečná může být iluze, že zvíře dokážeme udělat lidským. Tenhle ten případ vlastně není jediný, je jich hodně podobných, kdy lidi chovali právě primáty u sebe doma a skončilo to hodně tragicky. Travis je mrtvý, Sheryl žije z následky navždy. Pokud byste měli zájem o další podobný příběh útoku zvířete nebo radši další kriminální příběh, tak pište dolů do komentářů, se nikdo nenapíše, protože na tyhle videa nikdo nekouká. Ale i tak, děkuji za zhlédnutí tohle videa, můžete dát like, odběr,